Takhle to vypadá odjezdový pokoj. Tady trošku, no trošku bordel. V tom pokoji byl bordel jako prase. Je to 45 minut, jo, najvíc, 45 za 45 minut za hodinu. Uklidit. Ano, se musí uklidit. Oh. Ty se bojím, že nebudeme to stíhat, ale zkusíme, uvidíme. Měl bych se na něco vysloveně zaměřit, co musí být čistý, dokonalé, nebo... Všechno má být úplně dokonalé. Ty jo. Na pokoji byla pánská ochrana použitá. Nechci uklízet takovýhle věci. Jako když vidíš takový pokoj, tak určitě každá ta pokojská by byla jako nervózní z toho, ale víme, že se to musí uklízit. Šéf v utajení se nechce nechat zahanbit. Do svého úklidu vkládá své manažerské schopnosti. Tuška si tady zůstane. Hlavně si v tom musí udělat systém. Nebo že by si vzpomněl na popelku, popel do džberu, hrách do ošatky. Co se měnit nebude, to půjde do sekce A1. On je asi nějaký blázen. Žádná pokojská se pokoj do sekcí nerozděluje. Ručníky, ty teda vyhodíme všechny a sundáme si to prádlo, říkala, to je důležité. A nesmím zakopávat otušní vodu. Nesmím se prostě zbytečně zdržovat. Celý pořad exkluzivně na Vojo.